Čaute ľudia, moje meno je Nicokron a mám tu svojho kamaráta Debian 4003, nazdar Davide. A ideme hrať Minecraft minihru Skywars. Najprv. No tak pojď na ty vole, S8. Tak ideme na 8. Super, a hrajeme server Craftmania. Asi ho veľa z vás poznáte a link na něho, no... Ejdy jinak hlasuj pro Enderlight. Enderlight. A IPčko bude v popise videa. A nebo já ho vám můžu říct do videa. play.craftmania.cz velký C, velký M, velký P. Super, výborné. Jej. Gayman. Ten je asi gay a je muž. No tak to poznáme. Ještě moje muž, dává to logiku. No to 4 a zatiaľ. Kedy to začne? Až tady bude 5 hráčů. Je tu jaskinka, lol. Děláš jako kdyby si ho teďka nikdy neviděl. Lobby postavil mrstr. A to jsem viděl. To jsme viděli. Dáme si challenge, zkus vyparkorovat k těm headkám schválně. To čo to je za... Koukni se do té... Yes, už jsem chtěla říct, že tam jdeš kouknout. Jo, já jsem si stejně řekl. Yes, už máme 3 hlasy. Pizza. Pojď Pizza 1, protože tu nikdo nechce. Shit, to je taká hodina. Ej, běž se kouknout do té jeskyně. Kde? I'm noob of parkour, běh. Už to začne. Vidíš mě v té jeskyni? Ano, si tu, já tě... Já prčic, ty vole, můj parkour No, dobré. To je to, yes. To je ta mapa, čo si chcel hrát. Jedně, teď. Já mám železnou sekeru, meč, dobré věci. No, já mám 1,9, ta železná sekera dává 9 damage u mě. Já tak nemám rád toto, mě to zožralo, ten požiar mi zozral. Čo? Moju krásnou ovečku. 24 dreva, to je jako chleba. Tady mi 10. Aspoň jsem z něj dostal za to. Opečené. Já jsem si tam nedal pod ostrov do bych. Jaký bursty? A mám maďarský prízvuk. Jaký tvoje bursty, vole, ty žádný bursty nemáš. Bošty. Bursty. To je můj kudlásek. Jej. Bursty. This is a bursty. Neskinking in a bursty. Míšo. Já miluju Minecraft. Ty vole. Ani to nespívej to. No tak... Já mu říkám dospělák, no tak není to dospělák, ale je to kid, který má krtečky na záclonách, more. Krtečky. Ty jsi však zhulenej. Lidi, kdo si myslí, že je zhulený, ať dá like. Presne. To je akože fakt najväčšia blbosť na svete ľudia. To musíte priznať proste, ten blbec, čo to spieva, ten Míšo. Míšo, dej mi Míšu, když si Míšu neolížnu, tak si je přelížnu nadblížu. Moje logika, ani se neptej, jak jsem tuhle větu se skládal. Nepochopil, seš noob, more noobé. Jsi cigán, ty neseš noob. Čole posraneci. Já miluju Minecraft, je tam ve kterým jsem. Koľko bloků. Lidi, když tak napište do komentářů, jak tohle zní. Já miluju Minecraft, je tomu světu ve kterým se rád. Milion komentů. Teplej. Já jsem teplej. Mojí návy taky, jsem nejprofil. Pozici. Ne, mala by mi.
Dvaja na jedného. Luk. kokos. Mám Máš luk, paperovka. tak respektuj. My jsou lepší jako Kebyloš, který si Dva na teplič. jedného, to je jasné. Vodu, more, vodu. Ne, vodu. Vodu, dobrý. Tak nie, žádnou vodu už nechci. Adu. Ľudia, odporúčam vám, ako ja mám dosť výkonný počítač, ale normálne, že Fraps mi normálne nešiel. Lebo Fraps nebol dosť. Ne. Ty je tady žádný, ty jsou. Jo, tamhle jeden se teprve staví do středu. To? To má full I live dia. in a one day. And it's giving a To one ty day. máš full dia? Jo, ještě budu mít boty za chvíli, když je najdu. A it's giving on one day. Ultra debil. Jo, jasně. Cože? Ultra debil defender. Kdo je? Ty? To sú ultra defendery, čo po tebe idú do tých. Na. Nevím, proč jsem to tam odpali. What? Vole vodu. I'm ryb bijach. Půl hápka. Vodu. Půl hápka. Hápka. Potrebuješ vodu, však chod do kuchyne. Tak Nepotřebuju do huby, potřebuju do hry. som našiel nové na Facebooku Nevíš, status. nevím. Že? Na Facebooku Slováci a Češi bratia navždy. A to však to je pravda podľa mňa. Až came one day. Až came one day. Jo. Kdo i Ja snu... to spektujem, jak debil. Ty si to tu odpálil. Ty kokos. Až came one day. Už nahrávame 6 minút a 40 sekúnd. A 40 prdel. 40 Prdel. Až came one day. A co jsem teda podle tebe chytrej? Vidíš? No, asi, neviem. Lidi, kdo si myslí, že jsem